Krásný dobrý den, dámy a pánové, já jsem Rob a vítám vás zpátky u hry Metro Exodus. Po té, co jsme se probili, asi jsme byli vestřeleni do nějaký prostě pošahaný jámy plný mrtvol, po té, co jsme se vraceli z povrchu se mojí ženou Aňou, a jsme se museli dostat skrze jakési nepřátelské depo a potřebujeme do dalšího depa, kdy se hodláme ucházet o to, abychom zjistili, co se tady prostě kurva děje, protože ten posraný velitel, s kterým jsme prostě fajtili o Aňu, tak do prdele ten zmrt má rušičku. A my tady kurva žijeme v tomhle posraném metru, aniž by jsme ty vole prostě jako věděli prostě, že můžeme jako ven ty vole. Je tohle fér? Je tohle prostě fér? No nic, dámy a pánové, jdeme na to. Vypadá to, že nás čeká v tuhle chvíli pořádná stealth akce, takže já to poseru určitě hned na začátku, jako s tím jsem smířený. Protože prostě to jasně, že poseru. Jeden. Ty vole, teď. Filtr ne. Ty vole, ta elektroinstalace, to je rumunská elektroinstalace. Pojďte kucí. Já bych vás potřeboval nalákat jako někam ty vole. Dobře. Zkusíme to takhle. Hop. Do prdele. No, výborně, tak to dělej, ale... Ví o mě? Prdele, já jsem měl jenom 3 posraný náboje, kurva. Jo, tak to byla rychlá stealth akce. To byla kurva rychlá stealth akce. Ty vole, zase to moje míření posraný. Ty vole. No tak ty vole. Jo, OK. Jeden to dostal, výborně. Filtr ne! Tamhle toho nahoře mi sejmi. Hodí, jasně, to je v pohodě. Ne, ty vole, taky musím ty vole svičnout na tohle, přebít to. Nemám jednoho nepřítele, ty vole, nejlepší by bylo, abyste to sejmuli, kurva. Mám munici, svič nepotřebuju, takhle si vezmu, jasně. Tichonku. Umři. Dobrý. Munici. Krásná práce. Jo, to si vezmu. Tohle vypnem. Tak, a teď tady musí být nějaký switch, ne? Určitě filtr. Co tu bylo? Jo, tady ho mám, já jsem přehlíd. Hop. Tak, nulu.
hezky pokračujeme. No, ou. Oh. Jasně, tak hezky tudy, nahoru. Artěme! Tak. Pomalinčku, polehoučku. Žádný zbytečný velký... Střílí ten retar po mně nebo nestřílí? A já to dropnu tady dolů. Tak. Protože tohle chci. Málo filtrů, tyva, tak bych si ho mohl vzít, ne? Ne. Určitě munice. Ta 100%. Ne, nic. Ty vole! Tak hoši tohle jako ne. Tohle jako fakt ne. Další drostal, výborně. Já potřebuji jenom takhle tu munici prostě pobrat. Dobrý, no nic, tak to vezmeme trošičku na hulváta. Ještě tam máme jednoho. Dobrý, tenhle dole. Zabít. Dobrý, jo, asi máme všechno. Ukaž tady od tebe, můžeme si něco vzít, ne, jenom výměna kvéru. Máme plno, krásně, tak, elektroinstalace vystřílí. Vy jste hotový inženýři, pánové, jo, to se hned pozná, ozbrojený ruský inženýr, Nějaký lutíček tady, příběh, něco takového. Já mám rád příběhy, mně se líbí, jak to ilustruje ten příběh, jako celkově, úplně jako příběh, myslím. A taky ten lore k tomu světu, ono to k tomu prostě patří. Tak, zelený dveře, jasně. Očistit masku, jak tam dobře vidíme. A jdeme dovnitř. Jo, tohle si necháme. Masku si sundáme. Já bych potřeboval do prdele náboje. Co? No, jako určitě. Ne, víc nemůžu otevřít. Tady něco máme. Určitě. Ty vole, co jsem to provedl. A o. No tak, dámy a pánové. A ty vole, doufám, že mi to ale nevezme ty náboje. 13.3. Jo, dobrý. Ukaž to mířidlo. No tak to kurva. To jakože chceš tohle. Takhle na začátku. Lampičku nepotřebujem. No, kde to je? Jo, to se asi... Jo, to se otevře skřínka, že jo? Jo, jasně. Nic, munice, dobrý. Drobný lutík. Tady nic, ukáž, plechovka, že by? Ještě jsem si mohl vzít. Ne, plechovku nemůžu. Kamna zasínat nepotřebuju. Nicméně, tahle ta plynová věc mě tady dráždí. Tu zasneme. No naval, jakože vrhací nůž, ty vole, kurva, jo. Tak. Ou. Prdele, Jermaka, ne. Takže pozor. No. Další stealth akt. Takže... Sráč dole, když upadne s baterkou, to bude na hovno, co? Ty mě asi uvidíš. Přebít. Ten to slyšel? Ale to investnout? Ne. Přebít. Zatím tu máme, kurva, klid. Přebít. Oh. Prdele. Tak jo, budem mířit na kebulku.
Je to tam. Zatím dobrý. 22 na... Ty vole, on je tady dole. Tohle jsem přehlídnul. Kámo. Ty vole. Tohle je asi nejlepší stealth, co jsem zatím za poslední dobu předvedl, jako. Tak jo. Oh, právě jsem to asi dostral. Neví to úplně, neví to úplně. Jeden náboj přebít. Nevidí, nevidí. Klidu. Oh, a je to tady. A mám obavu, že je to tady. Teď už asi nemá cenu si hrát na machry. Jo, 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 dobrý, vidím tě. Ty zmrde. Kurva, lékárnička, lékárnička. Ano, všechno plný. Nemá cenu střílet na takovou vzdálenost. Takže pomaličku, polehoučku. Když kurva. By se mohli probínknout. Tohle prub... To prdele, já jsem debil. Ale úplně retardovaný, odsa jsem, ty vole, já jsem si splet tlačítko, kurva. Nic, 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 nevadí. On dřív nebo později bude muset vykouknout. Přesně takhle a samozřejmě už je to velká vzdálenost, že jo? Věřil bych tomu. Ty vole! Lofous? Třeba zasnout, zasnout, zasnout. Furt plno munice do kalacha. A chtělo by to tady do týhle mojí ostrostřelky. Tak. Vidím tě, ta baterka není nejlepší nápad, příteli. Už... Teď seš, ty vole, už teď jsem to posral, ale úplně co to kurva bylo. Ty vole. Hů, ještě že to nakropil, ty vole, do té bedny. Zasnout. Sebrat. Mohlo by to být čistý. Tohle vypadá čistě. Sebrat, OK. Ty vole. No, to jsem nechtěl úplně. Jermaku, kde jsi? Jermaku, kde jsi? Kde jsi, příteli? Kde jsi, kde jsi, kde jsi? Stají něco, stají vlní. Jo, to je tohle. Ohníček. Samozřejmě ty zmrdi tamhle. Tak přestaň poskakovat. Hezká rána. Velice čistý kill. Jermaku. Nazdar, příteli. Nazdar. We have to do something about them first. Young man, the place is crawling with guards. They must be dealt with. Jo. Jasně, no. To asi, ty vole, máš prostě kurva pravdu, no. Tak jo. Nemůžu. Vole, to světlo tady je na hovno. Kolečko. Tak, mrknem na to, ty vole, ta lokomotivka, ty vole, ty, jak oni schovávají, ty vole, to depo, aby prostě na ně nikdo nemohl, a bez tak je to Hanza, za mě, jako já si rozhodně myslím, že tohle, za tohle z toho má prostě na vině Hanza, to je úplně, ale úplně, kurva, 100%. Ty vole, otevři to, no, nejde to, nejde to, dobrý, tak jo, souhlasím, nejde to. Dobrý, dole nic není, já vidím tady. Tamhle se něco kmitá. A ty vole, já tady nevidím.
žádný stráže. Jako jasně, pohodička, klídeček. Dobrý, jdeme dál. Jako beru dost takhle ty vole jako na zkušeně, ale... Nic, plno. Nebo ještě někde dole, ne? Nějakej zmrt, no jasně. Vedle. A je po něm. Jo, děkuju, dobrý. Tak jo, tohle jsme hledali. Nic. A... Svičneme si to na kalacha. Jdeme. Tak, Jermaku, pohoda? Co? Jo. Já tě taky rád vidím, starý příteli. No, Aničko, ahoj, miláčku. No, tak... A kdo jim to jako řekne? Všichni jsou mrtví, Dave. No, předpokládám, že asi všichni ne, všichni jsou nasraný spíš. To je pochopitelný, když jim vystřílíš půlku základny, abych taky byl nasranej. Ty vole, bitva k Udomontu. Tak jo, co se tady posere, co se, ty vole. Myš, vole, ne, on nemůže mít. Jako tudy, jo, ty vole, tudy mám jít, OK. Tohle jsem posral. Nic, moje nahulváta. Ty vole, já neumím mířit zase s tím, ty vole, tady vede. Dobrý. Ne, ou. Ty vole, já trefím ten Roxor. Oh. Munice. O, oh, co je to takhle? Aha, ty vole, počkej, není nějaký lepší? Já to zkusím. No, asi je to... Ne, není... Já nevím. Vypadá to, že to střílí 762, všechno, tak je to v pohodě. A vypadá to, že jsme živí. Ne, ještě žádnou plošinu nezvedat, ty vole. Jo, přesně tuhle munici chceme. Co tady máme? No, otevřít, hodila by se lékárnička, jo, nějaký náboje. A bereme určitě extrahovat všechnu munici, všechno extrahovat. Dej mi to, filtříky, nádhera. Tak to svičnem. Tak. Že mě někdo sejme. Nepadáme do pekla, nechceme, do prdele samozřejmě, že padá, ty vole, ještě se jí nespat na hlavu, to by byl, ty vole, kurva rychlej příběh, taká tragikomedie, příběh 2A o Aně a Artyomovi, jak si na hlavu spadli, tak ty vole, když pejsek a kočička vařili boj, ty vole, dort, já bojuju. Fous, ty vole, Aňo, to je moje palební pole. Ser na to takhle. Au. No, jdeme. Ty vole, že já jí málem střelil. Oh, Fous. Kde jsou? Něco trefil, já vůbec nevím co, já tady vůbec, jo, je tam, ty vole, je tam. Přebíjet. Nahoru, nebo kam? A ty vole, ke kolu, jo, už běžím. Jdeme na to. Co mám mačkat? Něco mám mačkat? Ne, dobrý, nic se neděje, to je skriptovaný. O, ještě. Ty vole, lokomotiva už hučí, už se to tam, ty vole, jede to pryč. Ani jdeme.
Poběž, lásko. Cesta ku svobodě vede parní lokomotivou. Op, au! Kulka mi málem pleskla o lítko. No. Kurva, to je intenzivní. Tak jo, něco bychom měli rozstřílet, ne? Oh yeah! Výborně! Výborně! Já tuhle nohu znám. Colonel, this will mean court-martial for all of you. Break everyone, shut up! I can't believe this. Just can't believe shit! So this is true? You're working for them? The bastards shot Artyom! Be quiet! How did you end up here? It doesn't matter. You have no idea what you just stuck your heads in. We've no moves left. Hansa can't take this line down. Oh, shit, the watchers won't let me. No, I won't be quiet. What is this jammer for? Why are they hiding the fact that Moscow didn't survive alone? There, what in the ravine, there are people from other cities, dead. All Everyone of them, shut women, up. Children. I'll tell you all later. Everything. Gramps, what's going on out there, down this road? The road is fine, at least until 100 click mark. Is there a safe place to stop nearby? Of course. We have to make haste, though. They called the cruiser. All right, gentlemen. Artyom and Anna have just made a huge mess, and I can't go back to Moscow now. The wartime legislation dictates they'd be killed. In any case, I have to get them out of town until it all blows over. But you all should stay. Hear me, Major? My people are in no way related to it's not my this call, and you misunderstanding. Well, the I'll jam. Fight for the guys no matter what. Of course. Artyom, Anna, they are the with us. The border leaves no one behind. All right, Spartans. Throw these overboard and full steam ahead. Come with me, Artyom. Let's... Že tohle je plný zvratů, jako. I'm so glad the boys supported us. It looks like my father didn't say a word to them about this either. We spent 20 years in Metro, thinking the rest of the world was burnt to a crisp in the war. Nebudu popírat, že to není frustrující. They circled Moscow with those jammers, and we were none the wiser. How perfect of them! No? While you were getting irradiated on the surface, my father just kept lying! Lying to you, to me, to everyone, the whole fucking world, and not even batting an eye. Jasně. Riskantní honička po střechách vagónů. Kurva, kdo tohle nechce? Já, všichni to chceme. Riskantní honička postřeka, ty vole, do prdele! To ty vole, skončilo dřív, než to začalo, kurva. No, už to tak vypadá. Záda kulomety, to se pořeší. Ty vole, ještě, že ta lokomotiva je... Ty vole, z válečného pancíře, kurva. Are you okay? Yeah. Vypadá to, že to vylili z Tigru, ty vole, co zabrali za války Němcům. Brzdy plnou barou před! Jasně! Please, let me do it, Colonel, sir. I will be appointing the volunteers here. Artyom,
Udělá to dobrovolník, já jsem se nepřihlásil, ale dobrovolně Artyom. Byl si dobrovolně vybrán. No, tohle se asi popřít úplně nedá. OK, OK. Co tam máš za kvéry? Ty vole, co tam máš za... já jsem chtěl vidět ty kvéry. Tady by měla hrát nějaká pořádná sovětská hudba, kurva. Tak jo. Nic. Stealth akce. Já se něco sebrat ještě? Tak jo. Oh yeah. Linku. Hlavně se nekoukat pod nohy, aby nás kurva nikdo neviděl. Ještě kousek. Ještě kousek. Jelo. Je to zmrt. Přesně tak, přesně tak. Žádný svědectví. Takže, co máme tady? Kill. Sorry no, kámo. Chápu, že jsi se zdával, ale... To víš, no. Válka, no. Jako... Vy jste si začali. Víceméně, vlastně, bych tak se dalo říct. Ne, vy jste si začali, ty vole, vy jste si začali. Jasně, samozřejmě, nakráčet se úplně, ty vole, jako na pána, to je ta nejlepší možnost, co... Jo, ale přikrčet se. Srát na to, nebudeme... Tak, hezky, jako pěkná... Myšička. Tak, jako agent KGB. Tak. A dovnitř. Jsem to zase. Tak, dobrý, ten je dole. To si vezmu. Dobrý. Se tak skurveně neklepalo. A už o mě ví. Já by se hodil granát, ty vole, skurvený. Skurvený granát by se mi hodil. Dobrý, další dole. Pojď. Prdele. Byl to ještě zasranej nic. Tady už to nemá jako smysl. Jdeme. Jo, já to vidím. Já vyřím úplně do hajzlu. Jo, lékárnička, dobrý. Ty vole. Skurvený závěr. Co dělám, kurva, co jsem to provedl? Dámy a pánové, já se omlouvám, tady došlo, ty vole, do prdele. Došlo k drobnému zmatení smyslu, jo, to se stává. Já jsem si trošičku popletl tlačítka posraný, no nevadí. Aspoň vidíte, že to úplně jako není prostě taková prdel. Jo, můžete prdel mít země, jako chápu, jo. Pohodě, já to beru, protože to jsem prostě kurva postral. Ale zase na druhou stranu máme skvělou příležitost a šanci tohle vydržet, ty. Stealth.
Go mainly. Why go to the wrong? I thought you'd come in quiet and put in a good word on your behalf. Ještě tady přitělené. Se do prdele. Ale se tak skurveně neklepalo. Filtr, jo, vidím. Filtr, kalách, jdeme na to. Já bych rád, ale on mě tady ten díček... Ty vole, co to do prdele za... Jako skutečně jsem tady už umřel už po druhý. No, dobře, konec infantilních výlevů. Dámy a pánové, po třetí, protože jsem absolutní, ty vole, jako prostě, jako fakt retard, jako, ale ty vole. Tak, lidi, je potřeba jako přebít, kámo, ne, aby si něco sbíral, ser na sbírání. Tak, ty vole, konec klepání. Ty vole, tak, ale teď už ne, ty vole, lidi, trefilo ty masky do prdele. Filtr, ty vole, všechno, ty vole, se to začne srát. Dobře. Tak pojď, jsme jenom ty a já. Jako jo, dvakrát se zvítězil, ale na potřetí ti to nevíde, kámo. Na potřetí ne, vystrč tu hlavu. Vystrč kurva tu hlavu. Já jsem trošku posranej. Oh, lékárnička, máme jich dost. Nebudeme jako troškařit. Berem všechno. Jo, nožík, nepotřebuju sučnout, berem. Tak, co nás čeká tady? Ty smrde. Jo, nic, já běžím, vraž to na něj, ty vole, ne, škoda, ty vole. Já teď jsem si normálně myslel, že to vrazí na něj a narve ho do té pece, ty vole. Jak jinička s Mařenkou, hop, pojeď, ty vole, ale pojeď s tím vlakem. Záchranná brzda, kybracení, hop, ty vole, kolik. Dobře dopadnout, skáčeme s výbuchem, hop! Ne. Zachrana, vole, jedem, Miller, jo, Duke, je to Duke. Kámo, díky, a jebo, výbuch, ty vole, proč to nezastavuje, teď to boukne vedle nás. Dámy a pánové, takhle se to dělá. Jo, a kurva, ještě jednou, jo. Now we are not just traitors. We are honest to God enemy saboteurs. Stopped 100 clicks from Moscow to check our Geiger counters. The thing is, they are all in the green, as if they're in a conspiracy. Zastavili jsme 100 kilometrů od Moskvy, abychom zkontrolovali Geigerovy práva, která na nikoho zvláštní dojem nedělá. Nikdo neví jistě, co dělat dál, a já prostě jen čekám na odpovědi. Doufám, že velitel, kterému jsem až donedávna bezmezně věřil, přijde s něčím extrémně přesvědčivým. We are at a crossroads, so to speak, where everybody can help but wonder, what next? Where do we go from here?
Yes, more or less what I expected from you. But you got the picture. So, is your counter functioning? Have you checked it? Yes, it's all green. Double checked it. Stepan's in the green too. We don't need masks here. So, they were telling the truth. Brdi, žádná posraná radiace, co? Žádná posraná radiace. Who were those people trying to kill us? Why would they shoot at you, the Order's commander? Explain something, at least you owe us that. Well, I might as well drop the bomb now. The war did not end. What do you mean, did not end? Let me finish. Prdelejdo, tady se ještě válčím v tomhle zlikvidovaném světě. The rest of the country is probably under enemy occupation. To avoid new nuclear attacks against us, command chose the only viable course of action. To play dead. To ensure radio silence, the shield system was created. A network of radio jammers covering Moscow and suburbs. So that some radio enthusiasts wouldn't bring more bombs down on our heads by whining on air. And it's one of these jammers that got disabled by the hands of those present here. A hovno, nikdo nás bombardovat nebude. Could you not have shared that before? Say, before Artyom took that radio outside and caught all that radiation? No, to dává smysl trošičku, no. Jo, ale půl roku si mě nechal chodit na povrch, ty vole. No jo. And then had to tell my people we were securing a weather station. Sir, with all due respect, if we can't go back, maybe we should advance and move on? I have an idea, but... Artyom, rather than carrying on with this silent disapproval of yours... Já tady docela nahlas protestuju, ale nechci vám skákat do řeči, veliteli. So give it your best try. Look for transmissions from the Ark. Do you understand now why we're traitors in the eyes of command? We shut down a jamming station. Já takhle jsem ladil, když jsem malej u babičky na chatě Kyjev na takovýhlech rádích. O! Ne? Moscow Defense Command. Have you ever heard of the Invisible Watchers? I have, but they're just an urban legend. To asi není ono. Jo? Je to ono. Listen everyone. Doufej, že máš dobrou mapu jako s kódovým označením. Já si úplně nejsem jistý, neměli by říct ještě jako volací znak, jakou mapu použít? No, dobře, OK. So, is this what you had in mind? Yes, this is it. The Ark project is a whole city underground. Enormous stores, machines, the best experts. It is the Commander General's HQ. All of the country's leaders are there. They have already started the restoration work. We will tell them that Moscow is alive. It wasn't all for nothing. Everything will change. Everything. Do you get it? A new life is starting for all the survivors of the war. Yeah. By the way, are there any single women in that place? Tam je tisíce svobodných žen. Všichni čekají jenom na tebe, kámo. Všichni. Bring it out, Demir. Bring what out, Colonel? Sir. That thing that's been sloshing about in your canteen. Do you think I'm deaf or what? Trošička alkoholu na spravení morálky. Správná volba, plukovníku, správná volba. Kein rum, kein sturm, když tohle bude asi vodečka. Jo. A... Jo, It's about time. Let's go around and be done with it. Ne, Anna, ne. Kutuzova archa, prosím, Kutuzova archa. No, to už to jednou bylo, já. Kutuzova archa. Ne. Já mám rád Kutuzovu archu, já nesouhlasím. Nesouhlasím. Looks like it's decided.
Ale jenom proto, že jsem kolegiální a respektuju názor většiny, aby vám bylo jasno. No, pěkná sračka to je. Hey, Artyom, let's take a look at that map. Jo, jo. We had a round, that should be enough. Yurak, full steam ahead. Hi. Full steam ahead. Wow, that's some distance. I wonder how long it will take. Tohle bude trvat, ty vole. Tohle bude trvat dost dlouho. Teď nevím, co jsem kliknul, já se chci mrknout ještě na vlak. Jo, chci se mrknout na vlak. To se jako určitě chci mrknout na vlak. Já vím, pak tady se podíváme na mapu, ukáž brzda, brzda plyn. To je plukovník Miller, to je Aňa, můžu, Aňo, prosím, já bych tady takhle to, jo, můžu si sednout, ukáž, posadíme se, tak, co pak tu máme napsáno, tak si cvakneme, jo, do píce to musí, do dna, nádherně, a, fuj, krásně do dna, co tady je napsáno, obsah posádka, nový svět, stůry, vybavení, jo, to je nějaký ten lore, ne, jo, jasně. Tady máme lore, posádka, jasná zpráva, výborně, nový svět, stvůry, vybavení, plynová maska, chránit, zapalovač, spartianský oblek. Jo, to vypadá dobře, zbraně, ničitel, revolver, návnada, vrhací nožení, nic jsme zatím neobjevili, můžeme opustit tohle místo, takže ještě tady dolů, psaníčko? Jo, jedno psaníčko si vezmeme, nová poznámka, mrkneme na to, zpráva o průzkumu, výborně. Vedoucí železničního oddělení projektu Štít železniak VM. Zpráva o průzkumu stavu železnice. Po provedení průzkumu stavu železnice na váš rozkaz mohu hlásit, že za obraným perimetrem železnice ve stavu, který by se dal popsat jako přijatelný až dobrý. Jedná se tedy o bezpečnostní hrozbu, protože nepřátelé mohou po železnici zajišťovat dopravu a zásobování svých agentů, zejména agenta, řekl bych třeba těžkého Gustava. A ne, to asi je trošku jiná doba. Na druhou stranu v rámci obraného perimetru je železnice opotřebovaná za přijatelnou hranici, což by mohlo v blízké budoucnosti způsobit naprosté zastavení vlakové dopravy na nejvytíženějších linkách. Obranyschopnost Moskvy by tím byla vážně ohrožena kvůli narušení zásobovacích a posilovacích tras. Vzhledem k výše uvedenému tímto žádám, aby byly všechny údržbářské týmy vyslány pracovat na opravách nejvíce poškozených částí kriticky důležitých linek. Využívat k tomu mohou koleje a pražce z kolejí za 101. kilometrem od centra Moskvy, čím zároveň dojde k tomu, že nepřátelé ztratí možnost využívat železnici vedoucí do města. Zastupující velitel zvláštní průzkumné komise Bondarenko. T.K. Asi Tomáš Karel. Jo, tak to bysme měli. A ještě tady učím nějaký ludíček. Ahoj Artyome. Jasně, dobrý, v pohodě, zase na ti to nebudu. Tady máme kotelnu. Kdyby nám byla zima, můžeme jít si zatopit. A tím naše exkurze po tomto vlaku, který se stal naším domovem, asi úplně žádnou auroru. Kutuzová archa. Dámy a pánové, já si myslím, že je ideální čas tady v tomhle chvíli to zapíchnout a potom, ještě ven, no dobrý, nevadí. V dalším díle se podíváme kam na Kutuzově arše, doputujeme, dobře, Auroře, uznávám Aurora, ale budeme tomu říkat tak jako pomyslně mezi sebou Kutuzova archa. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se na další díl, do té doby zatím naviděnou.